Asi pak to není ten starý cip Billy Vlk a ten jeho tluč huba. Dejte ty krkaje do piči, trotli vymaštění. To je starý kumpán. Kumpáni, já tež. Julian, Alfred, Pankrác a tak... Já vím. Tož, a co robíš tu v také zasrané řiti, ty vědmaku? Fajně caluje. Je v Mahakamu a na Ogary se vysral, cip jeden starý. Vemem tě s gustem jako šestýho. I když smrdíš jak gůvno. Normálně bych řeknul, vyser se a zdechni. Ale jsme na stezce. A na stezce se pomoc neodmítá. Tajnůstkař. Ty mám nejradši. Vstáváme, Ogaři. Král si počká. Užijem si dobrodružstvo.